Chceš mluvit anglicky tak, aby ti ostatní rozuměli? Chceš vyslovat slovíčka, aby to bylo srozumitelné a nenastalo nějaký fopa, že si někdo splete, co vůbec po něm chceš? Jestli jo, tak potřebuješ začít dělat věci jinak. Pokud postupuješ k klasickým školským systémem, tak většinou tě to bude nutit k tomu, že si budeš domyslet výslovnost slovíček. Takže když uvidíš třeba ovoce, tak si řekneš, je jasný, to je přece fruit, protože všichni kolem říkají fruit. No ne, je to fruit. Ten důvod je, že jsme si domysleli, jak se to vyslovuje. A nebo jsme si v horším případě řekli, naučili nás to na škole blbě. OK. Co třeba slovíčko slézat hory? Píše to so c-l-i-m-b. Tak si řekneš, to může být klimp nebo climb. Ne, je to climb bez toho B. Pokud chceš skutečně vyslovovat věci dobře, potřebuješ se k tomu postavit jinak, než si domýšlet, když uvidíš tu věc napsanou. Protože angličtina se nevyslovuje vždycky úplně stejně. Jednou, když tam máš třeba U, tak jednou se to vysloví A, pak E a pak U nedokážeš vždycky odtušit od toho systému, který angličtina má, jak se to slovíčko bude vyslovovat. A bohužel se nemůžeš spolehnout ani na ty lidi kolem sebe. Takže jediná cesta, která mě v životě zafungovala k tomu, abych zlepšil svoji výslovnost a nemusel se bát, jestli nenastane nějaký fopa, trapas nebo něco vyslovím blbě nebo ostatní nebudou rozumět, je dohledat si všechny důležité slovíčka, které používám ve slovníku. Já osobně používám slovník seznam anebo longman, a tyhle ty slovníky jsou super jednoduchý, ukazují ti hlavní výslovnosti a když si naťukáš slovíčko, který chceš zrovna zkontrolovat a pak si ho pustíš, tak můžeš zopakovat porodilákovi britsky nebo americky a tak zlepšit svoji výslovnost. Tohle je tip, který mě pomohl k tomu, že se nemusím bát, že vyslovu nějaký slovíčka špatně, protože používám jenom ty, který jsem si dohledal. A je to obrovská úleva pro moji angličtinu. Pokud se ti líbí, tenhle ten tip použij anebo okomentuj. Měj se hezky, ahoj.